Tak já jsem vám chtěl natočit takové pěkné video, ale já kdybych byl vozíčkář, tak bych se nedostal ani do svého pokoje. Dobrý den, já jsem Tomáš Háze a přišel jsem tady s tím projektem. A tady v tom videu bych se vám chtěl pokusit vysvětlit, jaký si myslím, že to má smysl. Asi si pamatujete ze základní školy nebo i ze střední školy, jak jsme se učili zacházet s plynovými maskami. Já jsem rád, že jsme si to vyzkoušeli, protože když si člověk něco vyzkouší, tak ho to vždycky nějak obohatí. Ale na druhou stranu jsem se nikdy nedostal do nějaké situace, kdy by mi tady ta znalost byla k něčemu dobrá. Za to jsem ale skoro každý den, hlavně v dopravních prostředcích, potkával lidi s nějakým handicapem. Ale na žádné škole mi nikdy neřekli, jak se takový člověk cítí. A to mi trochu vadilo, protože jsem přemýšlel, jak já jim můžu pomoct, co pro ně můžu udělat, ale nevěděl jsem, jaké jsou jejich potřeby, s čím chtějí pomoct, s čím nechtějí pomoct. V pozdějším životě díky své profesi jsem měl trošku možnost navštívit ten svět lidí s nějakým handicapem. A tak jsem si říkal, že ten svět lidí s handicapem je oddělený od toho světa nás normálních. A to mi vadí. Myslím si, že to není dobré a že je správné, aby jsme udělali něco, aby se to trochu změnilo. Co já můžu udělat je, že vezmu lidi z toho našeho normálního světa na výpravu do toho světa lidí s handicapem. A věřím tomu, že s každým člověkem, který se odváží se na tady tu výpravu vydat, se ty naše dva světy k sobě trochu posunou. Já, když chci něčemu porozumět, tak je pro mě vždycky nejlepší metoda, když si to můžu vzít do ruky, když si s tím můžu hrát a postupem času zjišťuju, jak to funguje, jaké tam jsou principy, jaké tam jsou zákonitosti. My si v životě zkoušíme spoustu různých věcí. A já jsem narazil na to, že když lidem nabízím, aby si vyzkoušeli den s handicapem prožít, tak lidi najednou říkají, že to není normální si to zkusit. Myslím si, že to je úplně to samé jako v kterékoliv jiné oblasti. Když si to vyzkoušíte, tak pochopíte, jaké to je. Když řešíte nějaký problém, tak je vždycky dobré se na něj podívat z více různých úhlů. A my vám teďka poskytujeme možnost, abyste se na celý svůj život podívali na jeden den z jiného úhlu, než jakým způsobem jste na svůj život hleděli doteď. A věříme, že tento pohled může váš život nějakým způsobem obohatit. A proto já jsem připravil tady ten program. Já vás nemůžu vzít a zavléct vás do světa lidí s handicapem, ale můžu vám připravit tady tu možnost. A to, jestli vy na to budete mít odvahu, to už je jenom na vás.